Abych vám mohla vysvětlit, já, co to jsou souhlasné a střídavé úhly, potřebuju mít dvě rovnoběžky, které protíná jedna přímka, jedna různoběžka. A oni nám tady vzniknou dva průsečíky a kolem nich takový jakoby kříže, když se na ně podíváte. Tak a teď souhlasné úhly. Já když tady označím v tom, u toho jednoho průsečíku jeden úhel, třeba tenhle, tak Protože to jsou rovnoběžky, které jsou protnuté jednou přímkou, tak tenhle kříž a tenhle kříž jsou vlastně totožné, jsou úplně stejné, jsou shodné. Tím pádem, když tady mám jeden úhel, tak tady v tom kříži mám úplně stejný úhel, stejně velký. Když si ten kříž rozdělíme na čtyři úhly, tady máme, tady je ten kříž a tady máme vpravo, vpravo nahoře úhel, vlevo nahoře úhel, vlevo dole úhel a vpravo dole úhel. A tady funguje úplně stejně. Takže já jsem tady našla vpravo nahoře a tady v tom kříži taky vpravo nahoře. Ty jsou oba dva stejné. To jsou ty souhlasné. Najdu tam jiný, jiný pár souhlasných úhlů. Například tenhle úhel, a tenhle úhel jsou souhlasné. Nebo tady ten úhel a tady ten úhel jsou souhlasné. A ještě tam je jedna kombinace, tenhle úhel a tenhle úhel jsou souhlasné. A vždycky ty souhlasné úhly jsou stejně velké. Tak a pak ještě existuje druhá dvojce a to jsou střídavé úhly. A my jsme si v tom minulém videu vysvětlovali, co to jsou vrcholové úhly. Takže já když tady označím tenhle úhel, tak vím, že vrcholový je ten druhý. Oni jsou stejně velké. A teď, když k tomu vrcholovému najdu souhlasní, tady ten, tak to jsou střídavé úhly. Tenhle a tenhle jsou střídavé. Jo, jakoby, nebo to můžu, můžu najít takhle. E, tady mám úhel, k němu najdu souhlasný, a ten naproti je střídavý. A ty střídavé jsou taky stejně velké. Takže kdybych hledala třeba střídavý úhel tady k tomu, tak najdu ten samý a naproti, takže tenhle. Ty jsou taky stejně velké. Nebo střídavý úhel tady k tomu. Najdu ten stejný a naproti, takže tohle je střídavý. A ještě tam je jedna kombinace tady k tomu. Je tady ten úhel střídavý. A zase jsou všechny stejně velké. Tak a teď k čemu se to používá? Já tady mám takový obrázek, zase mám dva, jeden jednodušší, na kterém si ukážeme jenom ten základ a potom ten těžší, který se objevuje třeba v přijímacích zkouškách pro deváťáky. Takže, Tady mám zadaný velikost úhlu 131 stupňů a váš úkol je dopočítat všechny úhly, které tam jsou. To znamená tenhle, tenhle, tenhle a pak celý ten kříž, který máme tady kolem toho druhého průsečíku. Všechny ty úhly chci spočítat, chci zjistit, jak jsou velké. Začneme nejdřív v tom jednom, jak kdyby tam to druhý nebylo. A to je klasický případ pro vedlejší a vrcholové úhly. Jo? Tady mám 131, to naproti je vrcholový, takže musí chybí taky 131. Teď Tenhle je 131 a k němu ten vedle mi dávají rovnou přímku, takže dávají přímý úhel 180 stupňů. Tím pádem, když od 180 stupňů odečtu 131, dostanu 49 stupňů, což je velikost tady toho úhlu. A teď zase tenhle úhel je 49 a ten naproti je vrcholový, musí být stejně velký, takže je taky 49. Tak a teď se přesuneme na tu druhou část a vidíte, že to jsou dvě rovnoběžky. To znamená, dvě rovnoběžky, soběžky protnutý jednou přímkou. To znamená, že tady ten kříž, co tady je, a tenhle kříž, co tady je, jsou úplně totožné. Tím pádem, když tady je 49, najdu k němu souhlasný úhel. Vlevo nahoře, vlevo nahoře. Tady je taky 49. A teď už máte dvě možnosti. Buď si teď pojedete zase přes ty vrcholový a vedlejší a dopočítáte to, A nebo půjdete přes ty souhlasný a jenom je najdete. Tím pádem tenhle je 131 vlevo dole, vlevo dole, tady musí být taky 131. Tenhle je 49, to je stejný jako tady ten souhlasný 49 a tím pádem tohle je taky 131. Tak, to je jednoduchoučký, protože tam je jenom dvě rovnoběžky a jedna přímka přes ní. Ale co když to budu mít, takhle? Tak, tyhle ty dvě přímky jsou rovnoběžný, to je tady naznačený těma dvěma malýma čárkama a pak tam mám dvě různoběžky, kterými je různě protínají. Zadané úhly máme jenom tady ten 115 a tady ten 48 a váš úkol je zjistit velikosti úhlu alfa a velikost úhlu beta. Tak a jak se k tomu propracujeme? V podstatě budete používat všechny, ty znalosti o těch dvojcích úhlů, to znamená, budeme využívat vrcholové, vedlejší, souhlasné i střídavé. Jo? Tak, první věc, kterou já dokážu použít, je, že tenhle ten úhel, 48 stupňů, je stejný, jako někde v nějakém jiném kříži. Jsou tam ty rovnoběžky. Tak koukejte, já mám. Tohle je jedna rovnoběžka, tohle je druhá rovnoběžka. A tahle přímka mi je protíná. Tím pádem tenhle kříž a tenhle kříž jsou stejný. Tohle jsou ty dvě rovnoběžky a tohle je ta jedna čára, která mi jde přes ně. Jo? Takže, když tady je 48, najdu souhlasný úhel, tady je 48 a já už vlastně dokážu dopočítat tu alfu, protože Alfa zároveň s tou 48 mi dávají přímý úhel, takže mi dávají dohromady 180. Když od 180 od 48, vyjde mi 132 stupňů. Takže alfu už jsem zjistila, 132. Tak, a teď, jak zjistím tu betu. Já, když se podívám, tak zase tady mám rovnoběžku rovnoběžku a přes ní jde takhle jedna ta přímka. Takže tyhle dva kříže jsou zase stejný. Tím pádem, když tady je beta, tak tady je vlastně taky beta, ale já nevím, kolik je. Ale dokážu ji spočítat tady z toho malého trojuhelníčku. Podívejte. Tenhle ten úhel vím, protože já znám ten jeho vrcholový, ty naproti jsou stejně velký, takže tady je 48. Tenhle ten úhel já dokážu spočítat, protože s tou 115 mi tvoří dohromady přímý úhel, což je 180, takže mi tady na ten úhel zbývá 70, ne, 65 stupňů. A protože mám malý trojuhelník a já vím, že součet vnitřních úhlů v trojuhelníku je vždycky 180, tak když od 180 odečteme součet... Těch dvou úhlů dostaneme ten poslední. 65 a 48, to máme 113 stupňů, a když od 180 Odečteme 13, dostaneme 67 stupňů. Tím pádem vím, že tahle beta je 67, ale ta je ta samá, to je souhlasný úhel tady s tím spodním, takže je to taky 67. Takže takhle se postupuje v těch komplikovaných příkladech. Začnete od těch úhlů, které jsou zadané číselně, a pomocí vrcholových, vedlejších, souhlasných a střídavých úhlů zjišťujete velikosti těch dalších úhlů, abyste se postupně propracovali k těm neznámým.